Partnery F-Drive jsou Pražská energetika a skupina ČES. Tesla Roadster sice s velkou pravděpodobností bude mít lehké zpoždění, ale zase nabídne ještě lepší parametry, než bylo původně v plánu. Teslu Roadster Elon Musk představil v listopadu roku 2017. Má být bestý, a to už v základní variantě. Chystá se však také verze s trojicí motorů, což je stejný koncept, který Tesla testuje u modelu S na Nürburgringu. Světlo světa spatřila osmá generace Volkswagenu Golf, která přináší svěží design, tak jak si doba žádá, ale také kompletně přepracovaný interiér. Jestli máte rádi fyzická tlačítka, Golf asi nebude váš velký kamarád. Volkswagen prakticky všechny funkce integroval do dotykových displejů. V nabídce budou i dvě varianty plug-in hybridního pohonu. Základní plug-in hybridní verze nabídne výkon 204 koní, zatímco sportovněji střižený Golf GTE se s výkonem dostane na 245 koní. Obě verze mají baterii o kapacitě 13 kWh, která má zaručit papírový dojezd 60 km. Nabíjecí stanice je nedílnou součástí elektromobility a spousta lidí tvrdí, že tato infrastruktura v České republice není dostatečná. No, když se podíváme na fakt, že Unity otevřelo své první nabíjecí stanice ve Španělsku a Skotsku, tak na tom nejsme až tak špatně, protože Unity stanice se brzy otevře i u nás, a to konkrétně u Berouna. Bylo by hříchem nepodívat se na krátkou informaci k automobilce Ford, která premiéru svého elektromobilu, jenž se inspiroval Fordem Mustang, připravila na 18. listopadu.